Asasör. Vydává u toho dokonce i zvuky, je vidět, že opravdu to zavíjí každým coulem, zvládá u toho i vítězný pokřik. A Petra do cíle! Super Petro, jedem! Už pár! Trasa je ruka, švrič. A teď se rozjel. Víme, že to závodník, který měl první problémy s lyžemi trošku a pozor, už je to tady zase. Ale Rukáš je drak a proto se nevzdává. To úplně jen, že mu nevypěl zvázání značky Kandahar, protože tady není nikdo, kdo by byl schopen to spravit. A pozor, vlíží se další a teď. Výborně, ano. Super. Lukáš má svůj osobitý styl. Překvapil. A jede a do brány. Pouštěj. Ale pozor, rychle, dokutalej se. Dokutalej se do brány, musíš, za každou cenu, musíš. Ještě. Baková škoda, posledních 2 metrů a je to tady. Jdeš tam dozadu. A další na trase je zástupce opět silnějšího pohlaví, ale tentokrát třetího družstva. Honza Vitringa. Poznáme ho podle jeho zářivé kombinézy, kterou se vydává na trasu. Honza zvolil rozvážnější styl než Lukáš. Uvidíme, jak dopadne. Dobře, rozvážně míjí jednu tyčku za druhou. Je to závodník, kterému se lyžování tak zalíbilo, že chce lyžovat i místo odjezdu domů. A pozor, blíží se k posledním 2 tyčím, pardon, mi Honzo, přijdej a do cíle. Dobrý, jedem. Ano. A zástupce druhého družstva, Rostě Pisa. Je tady jedno technický problém, je tady dítě skoro na trase, doufám, že nevleze. A Rostě jede a pozor. Použil styl, co se tomu říká? Bruslavský? Ne. Telemark. A teď se došplhává tyčce. A dobrý. Ale co se to stalo? No a to je nepříjemná situace, jelikož je vypnuto vázání. No to bude. Rostě se pomalu vyřazuje z boju o první místo. Uvidíme, jestliže se stihne druhé kolo, možná se ještě do tohoto boje zapojí. Ale v současné chvíli pořád se staví vázání. Je vidět, že vybavení našich závodníků není ještě zdaleka dokonalé. Paní učitelka uklízí posledního závodníka na trase, protože si domnívá, že nám chce zebrat tyč. Zlepšeného třetího družstva. V současné době je to závodnice, která už se vrhá na svahu úplně nahoře. A někdo nám tam vjel do trasy. Nevadí, Monika jede. Vyhýbá se jedné, druhé, třetí, čtvrté, desáté tyči. Je to dobře, Moniko, pokračuj. Pozor, chvíla zaváhání. A ne, dobře. Drží si svůj směr, pozor, co se to stalo? Trošku vjela. Vjela trochu z trasy, ale nevadí, dohání to pažemi. A Moniko, pojď, poslední 2 tyče jsou před tebou, jedem. To chce finish. Jedem a finish do brány. A pusto, přijdej. Našem, no, teď jsem si to tam nahrál ještě, to komentuju. A je to tady závodnice třetího družstva, Barča Buchtová je na trase. Všichni víme, že třetí družstvo bylo družstvo, které nám poprvé na svahu odmítalo absolutně stát na lyži, ale vidíme, že tentokrát se nevzdává. V okamžiku zasednutí nasa okamžitě vstává a pokračuje v cestě. To je dravec. Nevzdává se své naděje na vítězství a pokračuje. Pokud tady budeme známkovat estetiku, tak Barča se svým pádem, ze kterého okamžitě vstala, začíná vyhrávat. Pozor, další červená tyče, to jí dělá trošku větší problémy, ale jede. Na trase se neustále drží, pokračuje. A už to nastává závěr závodu, poslední 2 tyče, mezi kterými musí projet a konec, a tady činí to rychle nepadám. Úplně trase. Tento závodník se nám sice těsně před slalomem trošku zranil, ale nevadí mu to v tom, že se odpichuje a jede. Jede a je vidět, že to by zástupce druhého družstva opravdu bojuje. Ondra je známý svou bojovností. Kdo by o něj řekl, že ještě před půl hodinou to vypadalo, že se závodu vůbec nezúčastní a jede poslední týč a do cíle, dobrý, rychle. A je na trase další závodnice, je to Anita Dronková, má svoje úžasné číslo 13, jelikož se 13. narodila, říká, že je to pro ní jedině šťastné číslo. Je vidět, že opravdu jí tady tahle situace nevadí a na rozdíl ostatní, který se bojí černých koček, Anita jestli jednu veze skoro na zádech.
A teď pokračuje a víří, jak další tyčí je vidět zástupce prvního družstva. Paní Široka už se nám tady naparuje, ano, je to její zásluha skoro, ale Arita už trošku lyžovat i uměla. Ale je tady pět zástupce nižšího pohlaví, Veronika Škaroubková. Nasadila se svoji čepici na dva copky a jede. A jede, pozor, poznám ji podle žluté bundy, kterou nás tady máte, protože má podobnou jako jiné závodnice, ale jede její dobře. Styl je nezapomenutelný. Nikdo by nevěří, že tahle závodnice začínala ve třetím družstvu a tvrdila, že ona v životě na lyžích nikam nepojede. A jed zde a blíží se svůj styl. Výborně, Veroniko, přidej, poslední cílová rovinka je tady. Ano, a na trase je závodnice, velice spolehlivá závodnice z prvního družstva, Jana Palová. Je jedna z mála tady, kteří jsou schopni svůj styl měnit podle podmínek a je to vidět i na trase. Opravdu využívá každé terénní nerovnosti pro to, aby zrychlila svůj styl. A pokračuje a je tady. A blíží se i se svou čepicí, projíždí cílem se svými brýlemi. Petr Sedláček, alias Michaela, jak se jmenuje? Teď mi to zrovna taky vypadá, ale je to z kotle. Je to náš kotel, je to ono. Michaela Jílková. Jílková na trase a dívejte se, opravdu své ruce používá nejen k tomu, že vykřikuje a mává v kotli na diváky, ale i k tomu, aby se odrážel na trase. Je to vidět, že to má v krvi. Je to náš adep na to, aby se stal politikem, což je jeho životní cíl. A už je tady a už je v cíl. Se náš větroplach, Kostelný Ondra. Je to závodník, který si dělá největší ambice, uvidíme, jestli jeho ambice neskončí v nějakém pádu, ale zatím vypadá dobře. Jde těsně kolem tyčí, ano. Vypadá to, že časově získá. Získává ještě tím, že si pomáhá rukama, teď pozor. A pozor. To vypadalo, jako by minul tyč, ale ne minul, protože to by se odvrátil, dobré. Závodníková opět zase třetího družstva, zase jedna z těch, co nám tvrdila, že na tohle sváha nevleze, že nebude. A dneska tvrdila, že už nic jiného v životě dělat nechce. Což jí ovšem nebude doporučeno. Lyžováním se tady zřejmě nikdo z nás živit nebude. A Eva je na trase a jede. Ano, vypadá to, že Eva vypadá to dobře, jede Eva. Výborně. Nebo ti zima. Eva má nějaké geny po rodičích sportovní, je to na ní vidět. Drží stopu a na rozdíl od předcházejícího závodníka bych řekla, že tyčku míjí celá ve správném úhlu. Ale pozor, stávat a hned pokračovat, škoda času, který padne vedle. Jedem a rovně. A rovně do cíle, už to píchní trochu. A je... Ne, mínky. A je to Lukáš Čemestr, říká se, že zlatý hřeb každého programu, uvidíme. Ano, Lukáš, bohužel, zůstává na zemi. Na trase pořád je vidět, že je to bojovník a se nevzdává. Je to jeden z těch, který jsme si začátku mysleli, a pozor, to bylo nepříjemný pád na zadek. Doufujeme, že Lukášovi se nic nestalo a bude, pozor, vypadá to, že Lukáš je bez lyží. Jo, Lukáši, můžeš to doběhnout bez lyží. Lukáš pokračuje, ano, dobře, Lukáši, je vidět, že máš pojemného ducha. Výborně, a do cíle, projeď ránou.